还要不快去干、啊？Mir cílem teďka je založit server. Go stupid! Go crazy! Go crazy! Go stupid! Dej mi link. Mám link, dobrý. Jdeme to dát do naší skupiny tady na Robloxu a uvidíme, jestli zaplníme server. Tu. Nedivte se, kde jsem. Jsem prostě tam, kde jsem. Bohužel můj server nefunguje, to teda spíš odkaz nejde vložit do mojí skupiny, tak jsem tam vložil prostě hru. Doufám, že vás to napojí za mnou. Tam play. Chapter 1 a room 1. Dobře, budeme čekat. Budeme prostě čekat. Oh, nice! Napojuje vás to semka. Tak to jsem rád. Tak to jsem rád. Pojďte lidi, pojďte, šup, go stupid, go crazy. Kdy to začne? Potřebujeme 8 hráčů. Hej, napojte se, dělejte. Oni tomu možná nerozumí, protože tady jsou takovýhle, že jo, písmenka. Snad se semka dostanou. Pojďte, to zvládnete, věřím vám. Oh, začíná to. Jdem na to. Mým cílem je dneska vyhrát. Potřebujeme vyhrát. Já neumím čínsky, vadí to? Užubuča! Jak tady leží? Dobrý, potřebujeme se dostat přes ty zombíky, já doufám, že to neznají. Pojď. Počkat. Je tam klíč, je hashtag klíč. Kdo tam půjde, kdo se bude obětovat? Tady jde o to, aby se lidi obětovali. Nice, obětovala se holka. Dobrý, tady špunt, 2CZ má klíč. Koukejte na špunta, jo? Pojď, odemkni. Počkat, já ho navedu. Odemkni, pojď. Hej, co děláš špunt? Počkat, koukejte na něj. On je mrtvej. On umřel a ten klíč tam ani nedal. Sakra, znám jeden glitch. Tak pojď, jakej? Nevadí, že to zkusím, pojď. Vypadá to divně, ale řekl bych, že asi umřeli. Dobrý, ber klíč. Ale teďka už nemůžu vyhrát, nás je málo. Oni všichni poumírali. To bude těžký vyhrát tuhle hru. Jak to odemknu? Počkat. On zase umřel! Co teď, Zdendo? Zdendo? Zdendo jde pro klíč. Oni to všichni se snaží obejít a je to zabije. On musí jít přímo k němu. Bohužel. Pojď, Zdendo. Ber klíč. Ne, on to taky obchází. Koukej, tady budu sám teďka. Ne, sakra. Sakra. Dobře, jdu se zabít. Jdu jak zabuďá. Tohle se bude těžší, než jsem myslel. Musí být na server, kde nikdo není a čekat, jestli vás to napojí nebo ne. Já budu trpět tady, normálně, já jsem tu sám. Proč to nefunguje tak, že si udělám prostě privátní server? Ho, Zdenda tady je. Víte co? Dám to na YouTube do komunity, protože takhle to nejde. Koukejte, jo, tohle to ukazuje. Bla, bla, tohle to neukazuje, to píšu já, jo. Když tam chci dát link, tak to ukazuje hashtagy prostě. Smůla. Bohužel, takže teda uděláme takhle. Odkaz je na YouTube v komunitě borci a děvčata. Jo, jste tady borci a děvčata, že jo? Tady to je komunita, jo? Abyste věděli. Pokud jste nevěděli, co je komunita. Hraj. Dobrý, zveřejnit. Je to tady, před 0 sekundami. Dobrý, jsme tady, jsme ve hře. Pojď rychle. Chapter 1, jdem do jedničky. Čekáme. Zase tenhle ten, co umřel. To bude problém. Jdem na to. Musíme vyhrát, jdem si pro výhru prostě. Já vám říkám, že si jdu pro výhru, OK. Kdo půjde první? Hele, ona neví. Barča Poky, pojď. Dioguzabuča! Jdem dál. Počkat, to vypadá zajímavě. Tak, co dál? Tady musíme jít dál, ale koukejte, jo. I'm 11, so shut the fuck up. Dobrý, jdem. Potřebujeme tady projít. Kdo půjde? Speederko, pojď, Speederko. To je vlastně holka, ona psala pod video, já jsem to viděl. Aby jsme si s ní dělali srandu, že je to kluk převlečení. Hej, co když to zvládne projít a neumřít? Sakra, ty holky jsou odvážnější než kluci tady. Podívejte se na to. Oni to zvládli? Oni se tam normálně dostali? Bez toho, aby ty zombíci... Chudák. Je mi to líto. Ale má klíč. Pojď. Ona neví, že se jde obětovat. ten sound je strašně super. FF, jo. Víte co, teďka už může tady Zdenda spokojeně jít odemknout, že jo? Proč tancuje na její mrtvole? Pojď, jdem.
Tak, teďka musíme zařídit, aby někdo spadl. Pup, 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 pup. Spadl někdo? Špunt může spadnout. Nebo zmáčkněte páčku. On to zmáčknul, ten výraz. Rychle, rychle. Tady je emergency meeting. Svolal jsem poradu. Počkat! Tohle to není dobrý. Oni mě, což mě odhlasujou? Já nechci. Prosím, ať to nejsem já. Počkat, co se teďka děje? Já tomu nerozumím. Už se hlasuje nebo nehlasuje? Jo, asi to chápu správně, takže teďka máme odpočet a musíme se rozhodnout, koho vyhodíme. Zdeda je hodnej na mě, tak je, promiň, Foxoris. Takže Zdendu, já ho nemůžu vyhodit. Koukejte na něj. Ale což vyhodí mě? Yes! Jak tam prolít. Rychle, já musím běžet. Běžím. Mám nůž. Víte, jak jsem říkal, že je Zdenda na mě hodnej? Beru to zpátky, já chci vyhrát. Já vážně vyhraju. Jdu si proto. Jdu si tady pro můj trůn. Koukejte na ten výraz. Je to tam! Nečekal jsem, že to bude takhle brzo, ale zvládli jsme to. Tahle hra je strašně basic, ale je to dobrý námět prostě. Chudák Zdenda. Podřízl jsem mu krk. No jo. Tady špunt, zmáčkl páčku, holka se tu obětovala, ale musíme uznat, že tady ze Spiderko, já jenom jestli mám říkat Spiderko, tak, že to tady spolu jako zvládli, docela kličkovali. A tady máme krásnou pózu od Barči. Dobře, čekáme v roomce 1. Ježiš, tady jsou ty stejný lidi, oni už budou vědět. Je to kámoš, můžete jít. Fakt, věřte mi. Víte co, já to zkusím. Zombíku ne. Ale skoro jsem tady byl, ale ona umřela dřív. Proč si umřela, ještě k tomu tady na začátku? Já jsem jenom vytáhl klíč. What the fuck? Dobře, tak asi jdem. Cožiž někdo tady spadne. Já tady budu blokovat, ale mi to ubírá životy. Ne, mě to zabije, já musím jít. Jinak by mi to zabilo. On zmáčkl páčku, to si děláte srandu. Ne. Co teď? Tak jo. Svolal jsem meeting, zase tady je Zdenda. Teď reálně nevím, co mají v hlavě, jakože nevím, koho mají v hlavě, koho chtějí vyhodit, rozumíme si, že jo? Protože, ona se odpojila? What? Proč to udělala? Dobře, já vyhodím sám sebe. Zdenda už jednou zemřel, nemůže umřít znovu. Ahoj. Letím! A bohužel Zdenda tam asi čeká dodnes, protože nemůže nikoho zabít, nikdo tam není, zůstal tam sám. Teďka by tady měli být úplně jiný lidi. Maximálně je tady ten, že jo, ten, co umřel a Foxoris. Jinak tady jsou úplně noví lidi. Kdo z nich půjde? Počkat, musím nějak nalákat. To je trapný tady takhle stát, můžete prosím někdo jít, ale to je Gold Chain. Gods. Skoč mu na hlavu. Dobrý. Tak co, kdo zvládne zombíky? Já se jako nebojím toho, ono je jednoduchý se tam dostat podle mě. Tak. Nice, někoho to sežralo. Na začátku hnedka, to si vyděláte srandu. Počkat, kdo vezme klíč? Jo, dobrý, jo. Odemky, jo, prosím tě, tady vem klíč, prosím tě, tak strč ho do zámku. Do zámku pojď, ne jakože půjdeš do zámku, ale dej ho do zámku. Shoutout tady, já nevím fakt co to je z té tuleň, asi jo ne, že se obětoval chudák, no nic, jdem dál. Protože tohle to není Čech, já jsem musel zapnout napojování na mě, že jo, takže lidi co mě followují se na mě můžou napojit, ale jelikož tady hraje strašně moc lidí, tak se tady prostě napojují i cizí lidi, že jo. Pojď. Domiček, zmáčkni páčku. Yes! Koho vyhodíme? Toho Inferna. Prosím.
Prosím. Prosím, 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 prosím. Prosím, pičuro. Nebo jak se jmenuje, picura, pičura. Prosím, prosím, prosím. Hlasuj pro něho, prosím, ne, ať to nejsem já, on si bude myslet, že mě... Yes, yes. Čau, kytaro. Dobrý, a teď musím rychle jít a povraždit je. Sakra, dobrý, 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 to zvládnu, to zvládnu, to zvládnu, to zvládnu. Dej mi nůž, já nemůžu mizít, jo, mám ho. Čau. Prosím, prosím, prosím. Tak, dobrý, mám tě, a ty půjdeš taky. A, nepůjdeš, dobrý, ono se to otevřelo, já budu první. Počkat, co teď? My tam nemůžeme jít, někdo se musí obětovat. Ona napsala, že to udělá. OK. A to neudělá, že ne? Bye bye. Ne! Dobrý. Vyhrál jsem podruhý. Shoutout všem, co se obětovali. A tebe jsem pobodal, pičuro. Sorry, já nevím, jestli to čte pičura nebo picura. Sakra, tady toho jsem taky zabil já vlastně. Jsem zařídil já všechno. Jsem zlej? Ne, nejsem zlej. Jo, chudák, tady Lachtan, tučňák. To nevím, jak umřela vůbec. A on prostě šel, protože jsem mu řekl, ať mu skočí na hlavu. Jo, bylo to fajn. Máme aspoň dvě výhry. Těším se na další chapter. Určitě mi napište, když zjistíte, že je další chapter, protože rád bych si to s váma zahrál. Je to sranda, je to sranda. Jo, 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 ještě poslední věc. Já se zeptám tady. To je Lachtan? Je to Lachtan? Sea Dogo. Počkat, počkat. Mořský pes? Počkat, že napíšu mořský pes. Tuleň, že jo? Vypadá to jak tuleň. Dobrý, shodli jsme se na tom, že je to tuleň, OK?